Vážení televizní diváci, Martin Nejdar to vezme asi ještě před výtahem přes kostel, aby se malinko pomodlil. Bude z něj Věra Špinarová. Ten se v růži skryl, z růže vůni bral. Tím si dlouho žil a kráse přísahal. Mám už tváři z nich, to léta můžou. Prázdnem slůvek tvých chci sotva písních znít. To víš, že zůstanou jak Martin Nejdar jako Věra Špinarová. To je teda něco. Ne, tady v té soutěži totiž jsou, jako jsou různý druhy těch masek. Jsou masky, které jsou dokonalý, pak jsou masky, které jsou třeba vtipný, a pak jsou masky, na které si nezvyknu, myslím, nikdy ve svém životě. Ne, je to tak. Martin na mě několikrát během dneška promluvil a já jsem se vždycky vylekal, ale jako vždycky. Ty nejhorší, když v tomhletom řeší něco jako normálního a zásadního a že už zapomněl, že má tohle na hlavě. Nedívej se na mě, prosím tě. Tak Ivo, možná můžeš začít ty. Statečný Martin Nejdar prostě. Já si myslím, že to bylo krásný, že to fakt bylo krásný. Že jste se úplně vyhnul, Martine, jakékoliv parodii prostě, jakémkoliv podezření z toho, že si to děláte legraci. Zaspěl jste to skvěle, bylo to krásný, usebraný zevnitř, já jsem spokojená, děkuji. Děkuji. Janku. Já jsem jenom říkal, že ti přeju nějaký šťastnější los a ty si vybereš tady ten prostě největší hlas, tady je československý pop music. To je hrozně těžký to zaspívat a tyhle hlasy se strašně těžko napodobují, protože oni nemají v sobě žádný klišet, to je prostě jenom je to krásný. A musím říct, že si udělal teda úžasný kus práce a přiblížil se s tomu. Děkuju.
Marti? Ahoj. Já, když jsem se to přečetla, co budeš dneska zpívat, tak se mě trošku sevřelo břicho. Říkala jsem si, tyjo, co já mu budu říkat chudákovi. To nemůže nikdy prostě zaspívat. A teď už ještě jen fruk pobolívá teda malinko. Takže jsem ti držela celou dobu palce a říkala jsem si, hlavně prosím tě, aspoň se nějak drž, jako jo. Protože člověk zná právě tu Věru Špinarovou, jak to tam narve ty vejšky a čím víš jde, tím víc se jí ten hlas ještě jako rozvlní. A už jsem měla teďko, ta písnička je krásná, měla jsem opravdu husí kůži, jako jsem říkala, začne zpívat, husí kůže, vydrž, vydrž. A začala se zpívat, jsem říkala, to jo, no a fakt to má nízko, tak je to chlap, jasně, že to nemůže zpívat stejně vysoko jako ženská. A pak jsem tam dal tu první vejšku a husí kůže se zaradovala, poskočila ještě víc. Ne, opravdu klobouk dolů, bylo to úžasný, z mýho pohledu absolutně úžasný. A jak jsi tam jenom stál, nic jiného si nedělal a zpíval a s absolutním přesvědčením, jako úplně krásná ženská nejseš, ale dal jsi to na 150%. Já ti děkuju. Díky. Děkujeme, Marti. Jakube, já bych tě poprosil, abys už nepopisoval tak přesně fyziologicky, co se ti dělo během toho vystoupení. Sorry. Já jsem se trochu bál, kam až Marta dorazí. Jak... Marta ne, já právě. Husí kůži i tady vzadu na krku, takže no. To můžu potvrdit, já to, ty si tam nevidíš. Můžeš tam hladit. No, tak nechte se. Jakube? Já chci především říct, že to bylo úžasně roztomilý. A ty seš prostě opravdu jakoby hezká ženská takhle z dálky. Už jak jsi přišel blíž, tak to maličko o 5% skleslo, ale pořád seš opravdu, je to hratelný pořád, pozor. Pak jsem si říkal, jak udělají z toho prostě, jako Martina, nezapomněla tě, znám jako nahýho z hokejový šatny, víme, že jo. A dobrý. Roztomilý medvídek, že jo. Ano, správně. Jak si udělají tu blondětou, prostě tu pěnici z Ostravy, no je perfektní, ale pozor, to jak jsi to udělal, jak to zaspíval, já myslím, že si odvedl maximum, bylo to moc pěkný. Gratuluju. Děkuju. Děkujeme. Já děkuju moc a hlavně děkuju za to, že už vím, co Jakub Kohák považuje za hratelný. Martin Dejdar jako Věra Špinarová. Já myslím hokejově. Hokejově. Více videí zdarma na novaplus.cz.